Čus lidi, tady Honza z Chongqingu. Chtěl jsem podělat natáčení zvenku, ale jelikož prostě máme furt domácí karanténu až do příští neděle, tak si jenom z balkónu, no. Upřímně jsem chtěl říct, máme dneska 26 stupňů, můžete se podívat takhle. Nádherný počasí, opravdu bychom velice rádi šli ven, jenom třeba do přírody, do parku a tak, ale bohužel nemůžem. Máme furt domácí karanténu. Chtěl jsem jenom zmínit něco o Chongqingu. Chongqing už je téměř 2 týdny, ne, pardon, ne, téměř 2 týdny, víc než 2 týdny bez nového případu. Co byly případy skutečný, tak se vynulovaly, takže jsme v současné době na nule. Celkově počet 576 případů v celé provincii, která má 35 milionů obyvatel. 6 lidí zemřelo, 570 vyléčeno a pořád bojujeme. Nicméně, i když už je Chongqing víc než 2 týdny bez nového případu, tak ta disciplína je tady pořád na velmi vysoké úrovni. Lidi, když někam jdou, prakticky jenom ven u nás v komunitě. No, tady z balkonu to teda nebude vidět na tom videu nejspíš, ale pokud máte trošku představivost, že vidíte něco u nich na obličeji, tak to jsou roušky. Takže všichni pořád prostě nosí roušky. Co jsem se bavil s tchýní, mi říkala prostě, že ta disciplína je pořád na vysoké úrovni, že ať už jde kamkoliv, tak furt se nosí roušky. Je u nás znovu většina věcí otevřených. Neříkám, že se všechno vrátilo do normálu, ale hodně lidí už je zpátky v práci. Jsou otevřený obchoďáky, restaurace, nevím, třeba kadeřníci, autoopravný, blablabla a tak dále. Prostě obchody na ulicích jsou otevřený, neříkám, že úplně všechny, ale už hodně míst je otevřených. Nicméně místa, kde se združuje víc lidí, tak jsou omezený v tom, že se do nich pouští jen omezený počet lidí. Nevím teďka přesně, jak je to regulovaný. A hlavně je tady taková registrace přes apku, která je vlastně přes náš WeChat, což je čínská sociální síť, a tam vlastně se registrujete a tuším, že k vašemu IDčku nebo k vašemu číslu pasu, tak je vlastně linknutá vaše historie, kde jste se pohybovali a tak dále. A když jste se nenacházeli v posledních 14 dnech v Chongqingu, tak tam nemáte možnost přístupu. Jedná se v současné době zejména o obchoďáky, například kina, divadla, turistické atrakce a další, kde se združuje více lidí. I když máte roušku, tak tam v současné době přístup nedostanete, až budete mít naš. My budeme mít těch 14 dní, samozřejmě po 14 dnech můžeme vylézt z domu, tak budeme mít přístup tady na ty další místa. Tak jo, to je asi všechno od nás z Chongqingu pro dnešek. Držte se všichni v Česku, nebo ať už jste kdekoliv na světě. Držte se, zůstaňte doma a snažte se podporovat tu myšlenku, ať se to dál nerozšiřuje, protože nechceme, aby to mělo nějaký vyšší celosvětový dopady, než už jsou. Tak jo, mějte se fajn a jak bych řekl, stay safe and stay healthy and wear masks. Tak jo, mějte se. Čus.